Moši moši mina a já vítám všechny fanoušky Tokyo Ghoul, neboť v dnešním videu se podíváme na novou hru, která vyšla na Google Play, a tou hrou je Tokyo Ghoul Dark War, neboli, jak už vyplývá z názvu, jedná se, já si to zase nevím, jestli měli slyšet, o hru ze světa Tokyo Ghoul. Jak jste si mohli začátku všimnout, měl jsem tu zde stahování. Jedná se o první pohled na tuto hru, moje první reakce. Vůbec jsem neviděl žádné videa, vůbec jsem ji nehrál. Úplně, zapl jsem to úplně poprvé. Ještě předtím, než začnu, jak jsem se v této hře dostal, tak protože jsem na Facebooku v různých... Ježiš, nevím, jestli to jde slyšet ta hra. Anime skupinách, tak jsem i ve skupině Tokyo Ghoul a jednou tam zde někdo dal příspěvek, že je nějaká hra na Google Play, tak jsem to říkám OK, super, ale nějak si jsem se do toho nešťoural. No a poté, co jsem někdy na Google Play si pojel, co je nového, tak jsem na tu hru opět narazil a říkal jsem si, že je nebude špatné ji stáhnout a natočit s ní video a zahrát si ji. Tak všechno se stalo, dal se dokupy a je zde už video z této hry. Takže mě určitě za to nehejtěte, pokud něco nebudu znát, vědět, nebo jak se ta hra ovládá a hraje. Jak říkám, je to úplně první moje spuštění této hry, vůbec nevím, co od té hry mám čekat. Co jsem si četl, tak je to, mělo by to být ve 3D hra, něco jak je asi Bleach nebo Naruto vs. Boruto Ninja Voltage, nebo jak to přesně jmenuje, takže uvidíme, co od toho mám očekávat. Takže se asi do toho vrhneme, jen kdyby z vás někdo ještě neznal, předtím začnu sérii Tokyo Ghoul, tak je to o studentovi chlapci Kanekim, který se stane polovičním ghoulem a celý příběh začíná kolem něho a kolem Ghoul v Tokiu. Tak je to vlastně v názvu, tato hra je Dark War, nebo i Temná válka, nebo jak to mám asi přeložit, bych řekl. Tak bych mohl říct tmavý, ale já si myslím, že to je jako Temná válka, nebo jak to jinak říct. A fanoušci se aj dočkali, neboť před dvouma týdnama, nebo kdy vyšla třetí sezona, nebo třetí série Tokyo Ghoul, takže je to super, že vyšla aj tato hra, protože mě Tokyo Ghoul velice zaujalo, kupuju si i mangu, která je u nás překládána do češtiny, takže je to velice zajímavé a líbí se mi to. Já to nebudu prodlužovat, já se pustím do hry, dám si to přes Google Play. Ano, to je můj e-mail, který vidíte, nevadí. Povolit. Takže by to mělo být. Where is problém? Jo. Co je toto? Jo, server. Vyberte si server. Aha, tu si můžete týčky vybrat server. Je tu Anteniku. Nevy server to je. Last login. Pak je tu nějaký Rabi. To jsou názvy z toho Augury. Jason. Já půjdu do Anteniku, takže ti z vás, co budou chtít si se mnou zahrát, nebo já nevím vůbec, asi to tak vypadá, tak zde to vidíte v nějakém svém serveru. Dáme start, uvidíme, co zde bude. Tady máme Kanekiho, OK. A už je to samotná hra, takže já si to vezmu do rukou. Nevím, jak jde zvuk. Takže nevím, co mám to čekat. Je tu asi trénink máme a je to ve 3D. Jak to bylo psáno? Aha, takhle chodíme, jasně. Asi budeme se učit bojovat. OK, boring. Jako boss asi to vypadá. Takže jdeme fightit. Takhle se bojuje, OK. Jako abych řekl první pocity a první pohled, tak nevypadá to vůbec špatně, ty 3D hry vždycky vypadají zajímavě. A ještě když je to od
ze světa Tokyo Ghoul, tak to vůbec není špatné. Jo, tady máme nějaké schopnosti, je to podobné jak Bleach, fakt. A hrajeme, že jo, přesně tak, je jich tu více. Mal by se říct, že to je něco úplně podobného, akorát, že to je Tokyo. A ještě jsem zapomněl říct studio, když už jsem to tak nakousl. Je to, jedna se o jiné studio, samozřejmě tuto hru vydalo tuto hru studio Game Samba, tady jste, název jste mohli toho studia vidět úplně na začátku, než začalo stahování, takže ani toto studio neznám, ani nevím, co má za hry, já se to tady, on tady počet zapli, můžu podívat, co má za hry, zatím na Google Play má jenom Tokyo Ghoul Dark War, takže OK. Že to je první hra, vůbec nevíme. Nevím. Aha, takže jo, tady se můžete přepínat mezi postavama, takže chápu. Prostě jak Bleach podobné. Chodíte joystickem, máte schopnosti, základní basic attack a máte tři postavy. Nevím, jestli můžete mít více, asi tři vlastně v Bleach máte tež tři. Máte tu i příběh vlastně Kanekyho. Nevím, jestli jste podle úplně ten příběh, OK, ale já bych řekl pravdu, v ten 3D model té hry vypadá velmi perfektně. Jo, zde máme si dát jméno, tak já si tu dám jako, používám Dark Lord. Kdyby se někdo díval, proč nepoužiju Dark Patrick, pokud si dobře vzpomínám, tak první, když jsem poprvé chtěl použít v Bleach nebo ve hře Dark Patrick, tak už bylo zabrané, tak jsem zkusil Dark Lord. Takže doufám, že to bude fungovat tady, že ještě nikdo nemá a nikdo ho nemá. Výborně. Postavy nám nemluví, to bych se nedivil. Dubování všech tady těch dialogů by asi nebyla sranda. OK, takže už jsme v nějakém menu, vypadá to. Je to tak, tady nám řekne draft. Free, jo, vlastně je to asi nějaké samanci. A vypadá to ve 3D fakt pěkně. A dostal jsem Tokiu, Tokiu, dostal jsem Toku. Toka, OK. Takže vypadá to, že jako v každých takových těch hrách jsou summons nějaké, nebo nějaký shop. Tady máme nějaký tým, takže z této hry můžete aj asi očekávat nějaké ty summons videa. Jo, takže tady máme tým, ve kterém může být tři hráči. Tři postavy a vlastně máte to, je to fakt asi, kdybych to měl to jako přirovnal v nějaké hře, tak Bleach Brave Soul, jako nevidím, jo, prostě vypadá to podobně, co se týče toho hratelnosti a jak to funguje ta hra, prostě máte klasické menu, máte ty ukazané postavy, jaké máte, summons a příběh, budou asi nějaké special questy, vedlejší questy, jo, nevypadá to špatně. Na to, že to dělal nějaké studio, které fakt vůbec neznám. Samozřejmě to vypadá velice zajímavě. Hádám, že toto jsou naši nepřátelé nějaký gulové. My máme základního Kanekyho, který poprvé používal své schopnosti, probudil. Máme to, kus jsem dostal ze shopu, OK. Udám. Jo, warring, teď bude boss a je tu. Erize, OK. Co se týče toho, tak teď nevím, jestli to mluvilo anglicky, teď jsem to nějak nepostřehl ten hlas. Takže si musím povědět, jestli to nejde do japonštiny, ten dubbing aspoň. Protože ten se mi líbí víc. A jsou to i filmové ukázky přímo. Takže já už jsem gůlem. Ještě předtím, než se stal ten incident, než se v země gůl stal. To je trochu divný. OK, protože ti z vás, co znají Tokyo Ghoula, tak ví, jak se Kaneki stal gůlem. A tady jsem gůlem ještě předtím, než jsem se jim vlastně měl stát. Takže to trochu není domyšlený, ale dobře, dobře. Není co zazdívat. Takže jedná se o příběh, ano, level up. Tady, že máme pokračovat dalším stage, OK. Co se týče dubbingu, je tam anglicky. Jo, tady máme, jsme úplně někde jinde už. Mě zajímalo, jestli
Jak to bude vypadat? OK. Si dáme toku. Doufám, že to video asi bude trochu delší, protože jako první pohled a první na tu hru a první moje hraní z této hry bude trochu trvané všechno. Si ukážem asi. Protože to nejde přeskočit tady ten začátek, hádám ty také ten tutoriál, ten příběh. Sami to znáte, OK, tady je nějak moc. A jak kdyby ty postavy vůbec nic nedělali a nehybali se skoro. OK, dohrál jsem to, další stage. Pěkné tancování, Victory 3 hvězdičky, dostal jste. Levo postav jsou 3, continue. OK, co je toto? To nejde pryč, jo, to je logo těho vývojářů. Jo, tým. Jo, že si můžete dávat jako třeba v Bleach máte věci na postavu. Jo, mám tu nějaké rukavice, upgrade, tady můžete dokonce věci upgradeovat. OK, back. Zas battle, Ježišmarja, story. Už mě bolí záda, jak sedím. Takže se musím tak opřít. Jsem zvědavý, jak ten zvuk bude, což jak se furt hybu, znít. OK, OK, jdeme dál. Ale už mi to, příběh, jo, tady máme jít. Jo, je to na čas, tak to je zajímavé taky. Že přiběhovali mě na čas, dobře. Tak, zabijeme tady. Vypadá to, že to jsou z augury. Nepřátelé. Vypadá to, že Kaneki tam má taky botu u těch HPček, jak můžete vidět, takže bych řekl, že on bude na speed. Nebo ten nevím, jestli to fakt je anglicky, já to furt nemůžu postřechnout. Kaneki je jako boss, jo? OK, takže Kaneki versus Kaneki. Já nahoře je auto, že to může hrát samo, super. To se mi líbí. Já jsem stunutý, jsme oba dva, stolko. Takže já si myslím, že on bude na moment speed nebo attack speed a stolka tam má pěst, takže bude asi na damage. Já myslím takového. Nahrávám, už 17 minut, oh pane bože. Takže to budu muset nějak upravit. Takže se omlouvám, ti z vás by to nevydrželi a to video, že tak dlouho, tak nebudu mít za zlé, pokud ho nedokoukáte do konce a nebo kdybyste ho přetáčeli, vůbec by se vám nedivil. Asi bych to udělal na vašem místě to samé. Takže trénink, můžu si ho vycvičit, OK. Jo, můžu si Kaneko upgradenout z levelu z jedného hvězdičky nebo upgrade. OK, a zase bude battle určitě. No samozřejmě. Ježíš mangotky. Jsou tu asi nějaké body na ty fighty. Ty budeme asi proti to chce bojovat. Nebo ne? Jo, že můžeme zničit objekty a něco z toho dostaneme, jo, chápu. Jasně, tady použijeme svůj super schopnosti, ukážeme. A dostaneme z toho nějaké asi peníze, nebo já nevím. Vypadá to tak, nějaké speciální věci, nebo HPčka i třeba. Jo, do vás, do list, pomoc, up heroes. Ale musí být, jo, musí to i na čas, takže nějaké požadavky máme, abyste dostali ty hvězdičky. Také na konci, že jste to museli dělat z problému. Ježíšmarja, na brance. Kritik. A konec, OK. Rychlé questy jsou tady zatím. Pěkný taneček, díko. Jo, tady jsme dostali 3 hvězdičky, expy. Jo, Kaneki je jedničkový, jedna hvězdičkový. A Toka je 2. OK. Level up, to je asi můj účet, pokud se nepletu. Můžu si něco zebrat, dostal jsem něco opět. Hero, to budou postavy, OK. Jo, odemkl jsem mi
Kotaru Amon. Mám vlastně ty, co vlastním, a ty, co jsou asi ve hře. Oh yeah. Unko, dostal jsem také puzzle, to se asi bude sbírat nějaké části těch kartiček a potom si můžete upgradenout a dostanete tu postavu. Jo, že mu dáme tady ty nějaké healy, tak se mu zvýší XP nebo level, a když ho mám nějakém levelu, tak mu můžu vylepšit na dvouhvězdičkovou postavu. Vypadá to tak, že jo. Takže OK. Jo, a můžu si ho tam přidat, to bude battle, jak jinak. Nahoře máme coiny, diamanty, ty za ty asi budeme moct udělat scouty nebo summonsy na nové postavy. A vpravo máme kávu, protože guové nemůžu, kromě lidského masa, které je drží při životě, můžu jenom pít i kávu, takže bych se je to dobře zajímavě udělané. A za ty kávy vždycky pět můžete jít do na misi, OK, tak to je něco, jak blíž byly jsou tikety. Dobře, dobře, chápu. OK. A on je a už večer se to natačím, tam bych si to mohl dát tady. Okay, tu jsou nějaké rady, které si opět nečtu a pak zase nic nebudu umírat, všichni mi budou hejtí. Vidíte, ale jak já to dělám. Wow. Takže to je tak. Já mám pocit, kdyby to bylo zpomalé, ne. Nemůžu si pomoct, že to prostě si dělají všechno taky pomalé. Možná to je tím, že to jsou úplně základní postavy, nemají žádné věci než vylepšené. Tak si nemůžu tady stěžovat, ale... A Amon má tam tričko, nebo že by byl jak kdyby tank, nebo něco asi na HPčka to vypadá. Takže uvidíme. Už nám nezbývá moc času, ale hádám, že když zabijeme tady ty, už bude konec. Ano, měl jsem pravdu. Victory, OK. XP, continue, restart nechcem, dostal jsem nějaké goldy, nějaké itemy, dobře, dobře. Ten tutoriál mi štve, nevím, jak to dlouho bude trvat. Oh, tutoriál asi skončil, OK. Takže si můžeme do toho vrhnout. Máme tu nějaké akty, které zatím asi jsou dostupné ve hře, moc jich tu teda zatím není, ale jak říkám, ta hra jsem zpřístupněna, nevím, jak je dlouho, ale si myslím, že dlouho ne. Takže tu je příběh, můžeme to hrát na hard, na normal. Zde máme vlevo nahoře můj účet, že jsem level 5, tady máme chat. OK, OK, co tu všechno máme? Vlevo máme, když dáme tým postavy v týmu, na které můžeme dávat různé itemy, které nám dávají nějaké bonusy. Tady máme náhrdelník. Tady máme bundu na Kanekyho, boty si na něho dáme, OK, a další speciální slofty. Takže na toku nějaké věci. Jo, jde to anglicky, takže to zase podíváme. Dáme si tady Kanekyho, co ty... Mně se ten anglický dubbing nelíbí. Nevím jak vy, ale mně se nelíbí. Jo, tak tu je Meisters, tu máme nějaké change. Teď si můžeme vyměnit postavu, tým a remove, tak odstranit. OK, tým, to bude asi nějaký, jakou hodnotu má ten tým. 2213 nebo něco takového, nevím. Hero, tu jsou postavy, které vlastně vlastním a které asi jsou ve hře. Hádám, že ty SSR budou nejcennější. Takže tu je Arima, jo, v podstatě všechny známé postavy z Tokia. Gula tu jsou, když jsem Arima z Ovadíru, jak byl mladý, Kaneki, Jinači tu je, Rize tu je, prostě všechny postavy, které si to, samozřejmě není tu jich ještě, si myslím, tolik, neboť jak říkám, ta hra není úplně nějak si dlouho
je teprve úplně nová, si myslím, takže než si Bůh ví, možná někteří z vás ani o této hře vůbec neví. Co tu máme já? Jo, máme tu nějaké asi toto draft jako shop, když si můžeme získat postavy. Tady máme normal, že 5x můžeme dokonce použít free, nebo 10x, pak tu máme luxury. Jo, normál můžeme získat tady ty postavy, i fialové nějaké si, luxur, můžeme dostat, o, nějaké super postavy, super. A z VIP tady ty 4, které jsou ukázané, a na to potřebujeme 4 diamanty, OK. Inventory, to asi nemusím nic předpokládat, jo, to jsou ty itemy nějaké, XP a tak, a quiet. Jo, to se upgradujou z věci. Tady máme co? Zalognutí nebo něco takového? Ne, za čas. Co uběhne, asi co jste ve hře, tak dostanete nějaké bonusy. Jo, že jsem udělal nějaký stage a také prostě nějaké odměny. OK, za týdny a i aktivity. Jo, opět, že jsem to VIP něco dodělal a tak dále, nějaké prostě bonusy a věci, check-in. Aha, že za každé, jo jasně, jasně, za každé lognutí asi do hry to vypadá, nebo něco takového, sync. To vypadá, že kolikrát do hry připojíte, tak dostanete opět bonusy, když po 6 dostanete kartičku tady té postavy, a pak si upgradenete, OK, Facebook, VIP shop. Se můžete něco nakoupit, dobře, dobře, maily, first gap, že dostanete část SR Hero Shard, Shardy tomu se tady zde říkají, Rize, takže to člověk může získat, nebo si to spíš koupit a pak si upgradenout a získat ji. A to jsou ty diamanty. OK. Takže jo, a tady jsou ještě nějaké věci, to je od levelu 8, arena, takže hádám, že tu budou nějaké, jsou tu i potom, aha. Tak jsou tu nějaký quest systém, je tu nějaká arena, což asi bude PvP arena proti ostatním hráčům, jak je to v Bleach a Narutovi, a pak tu jsou nějaké eventy, opět nějaké vedlejší nebo speciální eventy asi budou. Takže OK, já už nevím, jak dlouho natačím, už skoro půl hodiny, takže jsem zvědav, kdo se na to bude dívat tak dlouho video. Doufám, že jste vydrželi až do konce a doufám, že se vám to video bude líbit, neboť jsem to už dlouho chtěl. Říkám, já, ta hra není na Google Play dlouho, ale já jsem se tomu dostal až teď, protože jsem si to odkládal, takže co tomu říct. Určitě mi napište názor na tuto hru, nebo jestli už ji hrajete, nebo co si o ní myslíte, jak se vám zamlouvá, na jakém serveru jsem se připojil, jste viděli, takže kdyby někdo se chtěl se mnou zahrát v budoucnu, nebo já nevím, uvidím, jak se mi to bude bavit, jak dlouho té hry vydržím, tak mi může napsat. Co dál bych řekl, budu rád za každý like, i když se fakt omlouvám za tu délku videa, ale zkusím to ještě nějak upravit, zrendrovat, aby to stahování tam nebylo, nebo to zrychlit. Ale budu rád za každý like, za každý komentář, taky za odběr na mém kanále, pokud nemáte. Já furt se tady koukám vlevo nahoře a i čas, jaký je. Tady jde asi blbě, nebo ne? To je nějaké divné, že tolik hodin ještě není, takže nevím. Jo, já jsem se chtěl podívat, jestli tady je nastavení někde. Vůbec tady ani nevidím, že jestli to nejde dát do češtiny, do češtiny ne, ale do japonský dubbing, no, to si ještě zjistím, nebo dám, počkejte, ještě tady, jo, setting, quality game, aha, já to hraju na normal, takže nehraju ani na nejvyšší grafiku, switch account sound, as center profile. Já můžu si vyměnit obrázek, jasně. Setting, user, center, co to je?
Nic to nedělá, switch account, že si můžu vyměnit účet asi na tým. Asi úplně na ty úvodní zarazce tam bude nějaké nastavení možná. Ale už to asi fakt ukončím, už to je tak dlouhé. Jak jsem říkal, budu rád za každý like, komentář a po příkladě odběr na mém kanále. A to by bylo pro tohleto video vše ze hry Tokyo Ghoul Dark Ball. Já se na vás těším u dalších videa, já se na vás těším u dalších videí, takže se mějte, čau!